připravujeme pro vás zcela nový původní seriál Disney Channel Bia. Hrají v něm nesmírně talentovaní herci z celého světa. A my nyní nahlédneme do zákulisí. Bia je příběhem skupiny dospívajících dětí, které na internetu sdílí svoje příběhy a dovednosti. Bia a její přátelé se společně snaží vyjádřit a vyrábět obsah pro fandom. Fandom je místo, kde se setkávají, baví se a poznávají nové lidi. Nicméně Bia si udělá i pár nepřátel. Bijíni rivalové se snaží sbírat lajky a fanoušky za každou cenu. Jakmile se objeví, čekejte nepříjemnosti. Bia nepotřebuje zástupy fanoušků. Tráví čas využíváním svého neuvěřitelného nadání a představivosti k přetváření okolního světa. Dovolte, ať vás Bia a její přátelé prostřednictvím zpěvu, tance a malování vtáhnou do svého života, ve kterém se snaží dosáhnout svých snů a možná i najít lásku. Jedna věc je jistá. Bude to velké drama a romantika provázené zpěvem a tancem. Takže se nezapomeňte dívat na zcela nový seriál Bia pouze na Disney Channel. Přihlaste se k odběru a nalaďte si Disney Channel.